Čau, já jsem Tobias pod prezýkou Demonix. Jsem primárně Fortnite hráč, ale občas si zahraju i Minecraft. Jsem Fortnite Challenge hráč, který hraje challenge v kanále 20 odberateľov do konce tohto roka. Takže dneska začíná challenge, kterou si dáme, že každý den vyjde vám jeden short minimálně nebo jedno videjko. Budem to středať. Asi nebudu točiť každý deň videjka, ale môže sa stať, že týden budu točiť samozrejme Fortnite videjka a Minecraft. Jestli by ste mne neznali, som na slovenskej, privátne mne volí ako najrychlejší slovenský editor. Väčšina borcov mne tak volá. Najrychlejší slovenský editor do U13, M13 let. A tohle je moje druhé videjko, nevím, kdy ho uvidíte, nevím, kdy ho zastrihám. A měl jsem jeden YouTube kanál, který vám hodím do popisku a udělám z něho reakčný kanál. Tak bych to řekl, že tam vyjde možno každý týden videjko. Tady udělám si průběhem tohto měsícu, si uděláme challenge, že každý deň vyjde vám nové videjko, takže nebude to až tak veľmi propracované ako na tom reakčnom kanále, pretože tady som měl len ale chtěl už hodně jako peněz za jedno videjko, tak jsem řekl, že radšej sa naučím sám strihať, takže tak si ospravedlňujem za môj edit, ale dúfam, že to nebude vadit, protože budu postupovat po kroku, jo, kdyby tak editu DaVinci Resolve. Takže určite mi kamo hoďte odber a dáme do konca tohto mesiaca. Takže 5.3. máme tady 100 odberateľov do 0.0. Tak uděláme si soutěž o můj Roblox účet, protože je to, čo jsem na tom reakčnom kanále, to byl můj hlavní. A už mě to tam nebavilo, točí normálné videjka. Takže jsem se rozhodl, že si spravím nový YouTube kanál. A vidíte to video přesně ten den, co jsem si vytvoril můj YouTube kanál. Takže můj kanál nemá ani 20 zhlédnutí, ale to je jedno, víte co, jenom jsem nechtěl poznámit o novom YouTube kanále, dávám do popisku i link na můj reakční kanál, bude se tam volat Demonix reakce a tam bude každý týden vycházet jedno reakčné video, takže máte se fakt na to těšit, tenhle kanál chcem úplně rozbombit, úplně naplno a jestli jeden den vynechám, tak udělám vám soutěž o 150 korun, takže primárně o 7 euro. Já jsem Slovak, kdyby tak něco, ale umím mít trochu po česky, takže budu asi dělat český kanál tohle, takže budu mluvit po česky. Kdo jste ze Slovenska, napište mi dole do komentárov, možno s vámi udělám nějakou challenge, že budete, nebo z České, že já budu mluvit po slovensky, tak já budu mluvit po česky a vy po slovensky. Klidně mi napište na Instagram, který budete na taky v popisku. Jo, já se s vámi loučím, doufám, že tohle video nebude dlouho trvat a čus.